práce, já se nebudu dělat dát takový mini vlog. Ať vám chci něco říct. Už to bylo asi před rokem, tak nám nefungovalo světlo v koupelce. A teďka řekl, ať jdu od babičky vzít světlo. Nebo že ona má prostě takové světlo, jo, že to svítí hodně. Tak se to doneslo a teď jsme to šli otentovat. No zkusí jako. Teďka si myslím, že to bude fakt úplně mega, že to bude aspoň ty vole... Jak tady tenhle ovladač. Jak ovladač Flex. Jo, fakt, že to prostě... Ne, to bude to ještě větší. Ale to jsem donesla. Jako vážně? To nesvítí, to je na modrá světla, kdybyste si náhodou říkali. Až teď svítí. My jsme se tady tak hlámali, že prostě ty vole. V té vaně budeme jak slepí. I s tím světlem hovnou vidíme. A pokud se někdo budu dívat jakoby do šikla, tak já se dívám do té kamery. A já jsem se mám tyčičky. Počkejte chvilku. Tady jsem tu zpátky. Hrám v pozadí hudba. Nevím, jestli budeme poznat, že se... A zase se mě změnily ty pozadí. Je ty fakt nic nemám. A to je to jsem donesl. Za chvíli půjdu do té koupelky a podívám se, jak tam vypadá, že je to rozsvícené. Nevím, jestli tam jde poznat, ale ještě to nesvítí. Nesvítí, tady už to jde poznat. A furt jsem takový fialový, počkej. No to je jedno, sorry. A každopádně, co se tam nestalo? Přišli domů, nic business, rozjeli jsme to. Ale jak udělám se to. Rozjeli jsme to. Já jsem šodovaný. Já jsem tam musel mít ještě tuto lampu. Tady tuhle lampu. Tenhle ten macek. Nebo jsme tam museli mít respektive. Aby to šlo poznat. Nebo ne, aby to šlo. Aby prostě jsme se tyhle mohli nějak vyčkat. Tam je skvělý plagát. A třeba máš bílku plechovek. Jo. Easy business, a já budu takhle, já myslím, že měl křečůla. Ne, to na piču. I'm the sorry big swaggers, I have a body kid. Ale už jsme tam šli a možná začínám 5 minut, takže fakt sorry. Takže, já si ukážu, jak tam vypadá. Už to vypadá. Tak. Nebo samozřejmě puštěná mobil. Jdem na to. A jinak já řešil na tabletu. Vlastně ostatně jako vždy, jako všechny videa. Teď možná neuvidíte nic, protože se jo. Takže na tož. Vstupuju. Ty máš to světlo. OK, uši, tady je takové světelko, já zkusím zavřít. Ale jo, ode mě vidět docela. Teď rožnou. Ty vole. Nezdu jsem. Takže tohle by bylo z toho vydá všechno. To ještě stříhnu. Takže tohle bylo z toho videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Pokud like. A já se vám uvidím se v dalšího videa.
všechny informace ohledně mě, mě, ale uvidíte tam taky moje káčen, mého kámoša, až se určitě podívejte, já se vás budu těšit zase a čusák!